Takže čau, vítejte u dnešního videa. A dnešní video si to sice není LPS, když jsem já LPS. A tady se to jmenuje Mimini Mixix. A tady je vlastně jako 24 těch dílků a dohromady 400 plus kombinací. Jako plus 400 kombinací. A tady je taková jako tajná panenka, je zabalená jako little surprise. A tady se dává na klíče prostě, no, nebo někam ta panenka. A já tady mám teda tajnou a tady mám ty ještě 4 jako navíc, takže jich budu mít 5 a můžeme rozbalovat. Takže jsem si vzal nůžky, to už jsem asi říkal, ale to je jedno. Vzala jsem si nůžky. Já to byl hezký obrázek, protože jsem to stříla, to je škoda. To je jedno. Ne, tak k tomu se asi fakt nedostanu. Ale jo, dostanu nějak, jo. Časem, jo. Tak. Yeah. Tak, to, na tohle. Takhle prostě mini bojíček a není tam vidět. Ale něco tam je modrý. Ale nebudu. Jsou tak roztomilý. Takže tady je ta krabička. Ta krabička je teda menší než pečopák. I ta panenka je menší než pečopák, to je také jako jeho ucho. Jej, já jsem panenka, čau. Takže já mám takovouhle. Takovouhle černošku. Takovouhle. Ještě takovouhle. Ty jsou teda krásný. A potom vám ukážu tyhle věcičky. Takže to je, já to rovnou vyzkouším. To je třeba, to teda je takhle. Jo. A potom asi tohle. Ne, to je jako v lodi. To je jako nějaký divný. Jo. A takhle vypadá. Já si teda postavím, myslím, že takhle vypadá. A tyhle dám třeba tohleto. Ježiš, to bude hezká. Taky dáme třeba lišku. A k tomu má asi tady to, akorát nevím, co to je. A to je... ne, tak takhle ne. Je tak asi takhle. A to je jako asi v košičku, nebo ne? Nebo... A tady to teda... Tady to. Jezus, tady to slouží. Koukněte se na to. Ale tady teda nechápu. Jezus, to je krásné, dám ty šatičky. Koukněte na to, to je krásný. Tak Elza, ty je nějaká. Potom tady mám poslední a ty dám tyhle vlasy. Ča, to je srandovní. Jo, takhle. A ty prostě vypadají takhle. Ty jsou hrozně roztomilý. Asi je tady ještě nějaký tričko. Čepička. Vlasy. Ocas k tomuhle dinosaurovi. Vlasy. A tady to jsou nějaký oblečení a takový křtí, nevím, a tady a ještě tu sérii a tady jsou teda krásně, bych chtěla tuhle, to se mi taky moc líbí a teď jdeme rozbalit ten balíček teda. Tak koukněte se tam dřív, jenom jestli to rozbalím, že jo, to je taky otázka. Je to trošinku podobný Minecraftu, ale není to teda Minecraft, se připravte. Tak se na to koukněte. Tam jsou dvě. Ježiš, aha, to se nepochopila. To jsou jako vlasy, Ježiši, to je tak úžasná. Ta korunka je
To je asi čepička. Nevím. Ale to je prostě boží. A je to teda nádherný. Já si teda... jo, a ještě poměříme k tomu pečopáka. Je teda to úplný rozdíl. Ale je to tak mín drahý, teda rozhodně než Low Surprise a je jich tam pět. Prostě... Já jdu dát do té krabičky. Jenom myslím, zjistím, jak se otevírá. Zjistím, ano, ale už nebudu mít prost. Jau. Takže já zkusím tam dát skoro všechny. Určitě se mi to tam nevejde. Takže, ano, tak dvě se tam ani nevejdou. No takže jednu si tam prostě postavím, když mi nebude stát. To zrovna. A... Tady se to může jako i sundat, že to může mít jako takovou garážičku. Jako takový útulek pro pečopáky mini a pro tyhle. Je prostě božská. A já to tam teda nasadím. Já tady zase kecám. Takže jo, já teda... Dělám takovej jako... Prostě uvidíte, nechte se překvapit. Takže dál. Tak jo. Tak a to je konec našeho kouzla. Jako pokusu. A chcete, jako já vám řeknu, v čem to je. Že prostě... Vy vemete tu panenku, stopnete to na té kameře. Jako takhle tím... Jste normálně to. A vyměníte i ty... Asi já ji teďka slíkla, chudák. Jo, my jste mě slíkli. A takže... zrovna nejde, jaju. Takže... Prostě vyměníte jí ty vlasy. A já jsem tak blbá, že se neto, že tady to pak, jakože je to voca, jsem to furt dával. Nesundávejte jí hlavu. Já jsem furt dávala takhle, jakože je v košiku. A teď jsem zjistila, že to je voca. A že to k ní patří tady to. A je to teda krásný. A to je konec dnešního videa. A dnešní video, myslím, že se vám líbilo. A dejte mi lajky. A končí naše Mimini Mixex. Mixix. Už to neumím říct prostě.